Toto je náš trstanec. Volejte na číslo 666. Chcete ho vidět? Není to žádná upoutávka superstar. Ani se nejdi. Ani se nejdi. Zadle. Nevidím se je tvojí správnou palici. Všichni. Kdo chce, kupte si ho. Je to dobrý pes. A ti máme auci na 20 dolarech. Přidáváte. No nevadí. Tohle je bonus, ty pouta. To máte k tomu. Když ho chcete vidět. Počka. Vypadá si nějak takhle. Když chce mluvit. Jak se jmenuju? Jak se jmenuju? Jak se jmenuju to dále? Jak se jmenuju? Tichni! Tak. Nikdo ho nezná. Zřejmě je z Větkonta. Je to mazor, no. Větnamské národnosti. No. Přesná. Nech to nebo tě zabijem, čo?